měsíčně za to, abych ten modem tady měl. A jestli mi řekne, že je rozbitý a bude chtít prachy za novej, tak ten pronájem moc nefunguje, takže to je nesmysl, nemůžu chtít prachy. Kdyby byl můj, kdybych si ho koupil, tak možná, ale takhle ne. Každopádně mě je těch lidí jako na tom supportu docela líto, protože oni se někdy fakt jako třeba snaží i někteří z nich. Teďka ta žena dneska a ten muž včera se fakt jako snaží mi pomoct, ale když jsem se tam dovolal nějakýmu jinému kolegovi předtím, tak prostě, já nevím, mám pocit, že by mi to tam mačkal sám. Tak omlouvám se za takovou moji hysterickou scénu, ale ono, když každý večer chceš streamovat od 8 a prostě přijdeš domů po práci a po večeři s přítelkyní, zapneš stream a zjistíš, že 35 mega upload se sebralo, vzalo sebou kus pingu a i download a odešli vole někam na kebab a zůstal ti tady vole samotný jeden megabit, tak vole seš pěkně nasraný jako. Prostě kdyby to nebylo každý večer, tak neřeknu půl slova. Už naprosto chápu toho rapera známýho, jak se jmenuje, a nemyslím Leoše Mareše, toho jo, Titejna, ten se taky furt stěžoval na UPC. Mně šlo jenom o toho se pomstit, dejme tomu. Oh shit, I failed! Flashuje jenom proto, aby ty killy dorazila. A stejně jí to nevíde. Chuligáni hovacký, a tu škodu si zaplatíte. No jako moc životů tomu tam nezbývá. Tak nic no, tak jsme jim dali barona právě zdarma. Pokud ho nevyžeru nějak zázračně. Woo! Zdarec! Další! And there we go! Nemám zonu, takže musím počkat. RIP, come on! To už jsem nezvládl vyčistit celý. Kámo, dal jsem si 3 kily a barona, ale nic víc neudělám. Haha, jsem doslova zabil všechno, co máme. Svenskaren! Woo! Já miluju tohle elo, kámo. Já miluju tohle to elo. Každý jungler, který jsme dneska měli v týmu, tak neodevzdal double buff na levelu 2. Takže je to smurt. Nevím, co jim dneska jebe. Miluji tě, kocoure, hvězdička. Ježiš, to je krásné. Já jsem dostal resub od Štěpánky. Štěpánko, já tebe miluji. Je to resub z mojí kreditky? No samozřejmě. I tak tě miluju. Kde máš kočku? A Štěpánka je za počítačem a druhá je... Hej, tak to vám ale musím ukázat, i když pak nevrátím kameru. Hej. Hej, je to normální. Vidíte, jak leží. Hej, Spidercat, vyhlávou dolů. Co dělá, ty vole? I'm dying. Čičí o mě auditore, ty vole. A teď udělá. Yeah! A skočí do slámy. Jsem to nechtěl flashovat, holy shit, kdybych dal normálně cleanse. Ježišmarja, jsem v opice, ale nevadí, vezmem free double. Ne, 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 pod sem randále. Okej, alespoň že tak, zde teď má účko. Mám docela damage. Ale musíme se vypořádat s tím míčkem. Woo! There we go! I got them! Jíí, malý táborníček! Okay. Nice!
A finish! Žiži! Šnupech i zdavník, bíjač. Jako počkám, ale nevěřím tomu, že tady něco bude. Já jsem věděl, že ten jako tady bude, ale už jsem si myslel, že mě obchází. Prostě hrozně kavají. So kavají. Ne, pomoc! Pomoc! Dobrý. Já žiju. Já to do něj otočím. Mám ho. Šimekem. Víš co, Eko? Jdi do... Okej, ale si počím. Mám pocit, že tady můžou být další. Real. I'm coming, baby. Yeah. Čau. Nazdar, nazdar. Já jsem Péťa, hraju rád hry. Nazdar. Já jsem Petr, ahoj. Čau, čau. Nazdar. Taká fajná ješka na botlane. Čau. Ahojda. Já jsem Petr Král. A dneska se společně podíváme na farmu. Je to handicap pro ní. Ona za to nemůže, že je nemocná. Okej, okay, možná trochu přeháním. O, dík. Já už jsem selek, že to nestihnu. A tady trolim. Okej, okay, budu muset zapnout první potion. On evidentně čeká, nechce ho zapnout dřív než já. Nicméně já na něj za chvilku budu mít kill pressure s takovou. Co dělá? Proč nepoužívá flash? Proč nepoužívá spely, kámo? Tak jo, jdem. Ale to pustíme. Holy crap. Já to mám jak zahrát. Já to mám jak zahrát. Jestli se mi nevyšly teďka cooldowny asi o setinu. Woo! Holy crap. Jsem zahrál fakt zle ten dive. Já jsem to posral! Já jsem to nejdil! Já jsem fail no cleanse! Já jsem fail no cleanse 1000 goldů pro Kaizu. Hej, kdybych dal správně W a cleanse, tak je zabiju všechny. Tady musí být na topu, podle mě. Okay. Jsem nemusel dávat asi účko, ale tak. Mně se líbí ta animace. Vždycky jako vývolet.